Takže zdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme další video z OMSI 2. Máme tady dneska mapu Hamburg Hafen City Modern. Doufám, že to říkám dobře. Je to DLCčková mapa a v téhle mapě je k dispozici i tenhle autobus. Je to Volvo V7900LH a je tady i verze krátká, to znamená bez L-ka, takže je H-čková. H-čko tam je, protože to je hybrid, takže třeba například nějak do 20 km v hodině, hlavně při tom rozjíždění, tak se autobus dokáže rozjet na baterky jenom na elektrický pohon. Takže si ještě teďka projdeme rychlo jenom ten interiér, ať vidíme, jak to tady vypadá. Zvenku ještě si to teda taky ukážem, to je pravda, já jsem to neukázal. Jo, je to tady pěkný, textury kvalitní, všechno hezky zpracovaný, hezká dřevěná podlaha. Když se teda ještě přepnu tady takhle ven, tak autobus zvenku taky působí hezky, moderně. Prostě tady do toho Hamburku se hodí jako fakt hodně. Máme tady zajímavě řešenou palubku, protože ten volant je tak jako zvláštně dole oproti té palubní desce. Já mám pocit, že ona někde šla zvednout, ale já to teda nemůžu bohužel najít. Takový to tlačítko, kde vlastně odblokuju. Ne. A tohle taky něco dělá, ne? Tady bych měl s tou... Tohle upřímně nevím, co je za tlačítko, ale tady by někde s tou palubkou mělo jít hýbat. A tady taky nevím, co je. Jo, máme tady dvířka, tady musíme zmáčknout na kliku. Je to hodně hezky zpracovaný, ale nemůžu prostě najít. Nemůžu najít něco, protože na tu palubku můžu kliknout, jo, takže... Já jsem teda myslel, že to je možná tohle tlačítko, možná když zapnu takhle elektriku, a tak to jde, ale jde to jenom ta, OK, takhle naklánět. Jasně. To nám je asi jako k ničemu. No, necháme si to prostě takhle. My tam můžeme nastartovat. Máme za 2 minutky, nějaký 3 minutky odjezd, takže nastartujeme a pojedeme na zastávku. Tak. Jo, a teďka třeba vidíte, že se nám ani otáčky, teď by to mohlo... Jo, teď autobus hezky zhasl. Vypl se motor. A teďka, když pustím brzdu, tak vlastně rozjíždím na baterky jenom. A funguje to jenom teda do nějaké rychlosti. A pak už se vlastně zase připne ten... klasický spalovací motor. Takže já nebudu úplně moc rychlovat. A už se nám připojil i ten motor. Tak. A kde my nabíráme lidi? Asi až na té druhé zastávce. Jo, tady nabíráme lidi, ještě si to zkontrolujeme, 111, paráda, tak můžeme otevřít. A znám se to z nějakého důvodu zresetovalo, ale to asi nevadí. Tak, je to dobře. Moin. Tak, máme nějakou 1,5 minuty do odjezdu, takže to maličko přetočím a můžeme vyrazit. Hallo. Hallo. Moin. Hallo. Moin, moin. Tak, maličko jsem se zapomněl, ale máme už nějakou skoro 1 minutku zpoždění, ale to vůbec nevadí, protože tady se to dá stíhat úplně krásně. Tak, a my můžeme teda odjíždět. Jo, my máme ještě takhle dveře odblokovaný. Jo, teď když já vlastně na to budu pořád šlapat, pořád zrychluju, tak teďka se za chvilku připojí ten motor. Tak, teďka nastartoval a teď už jakoby jedeme zase na motor. Tak, doufám, že si budu pamatovat trasu. Kdyby ne, tak si někde zapnu navigaci. Nám tak jako random spawnul autobus. Máme zelenou šipku doprava, takže toho hezky využijem. Doufám, že nám to nebude nějak lagovat nebo dělat nějakou neplechu s nějakýma texty. Okay. Sorry, nic jsem neudělal. Nebo že nám to nebude dělat neplechu s nějakýma texturama, protože jako Hamburg je fakt hodně náročná mapa, hodně náročný add-on. A občas prostě počítače jako nestíhají tady tu mapu. Tak snad to budu mít v pohodě. Trošku mi jako tady u toho autobusu štve ten start-stop, ale to prostě s tím asi nic neuděláme, protože mám pocit, že tady na rozdíl od toho mana novýho, tady to nikde nejde vypnout. Nevidím na to žádný tlačítko. Tak. Já jsem chtěl jít hezky na elektřinu až k té zastávce, ale to bychom asi trošku zdržovali. Tak a ze zkušenosti vím, že se už tady dáme, teda počkat, já se teď musím něco podívat, na Elberg, my jedeme přes Elberg, ano, protože tady je ještě možnost jet tady takovou zkratkou, my teď pojedeme takovou industriální zónou, která je docela zajímavá a já jsem akorát tady od toho levýho pruhu, protože my tam budeme na další křižovatce odbočovat doleva. Takže ono je dobrý si to projet, no někdy třeba já před tím natáčením, tak já už jsem tady tu linku jel jako hodněkrát, takže vím. Ale pro neznalý to může být trošku matoucí, občas nějaký křižovatky nebo něco takového tady. Tak co už nám to padne? No totiž paradoxně tady se hodně dobře stíhají jízdní doby mezi zastávkama, tady na té mapě. Ale když někde stojíte na červené, tak stojíte jako fakt dlouho, takže ono je to trošku vykompenzovaný, no, tady tím. Tady někde budeme mít zastávku, tady. Ta je myslím na znamení, ale tam někdo je. Hello? A teď protože jedu docela svižně, tak tady přichází už ta industriální zóna a tam si myslím, že budeme mít trošku nadjetí, no, takže budeme muset na nějaké zastávce počkat prostě na čas odjezdu. Tady je docela prudký odbočení doleva, tady po hlavní. No, by to nebylo tak zajímavý, ale tady je ostrůvek takhle uprostřed. Tak jako nepříjemně docela. A ještě jsou tady ty blbosti. na tom chodníku, takže si nemůže člověk ani nadjet čumákem na chodník. Tak, doufám, že tady zastavujeme to. Já se radši podívám. Jo, 111. Dobrý. Ještě je trošku tady nepříjemný, kdybyste občas slyšeli, jak se natahuju. Tak prostě já mám tady mikrofon u hlavy na stojanu. A ono prostě občas se potřebuje natáhnout k té klávesnici. Ještě jsem to nějak nevymyslel, jak bych to mohl mít. No. Jo, jinak tenhle addon nabízí i kvalitní hlášení, prostě úplně super. Já mám i ten Van Hool, ten tříčlánkový autobus k tomu dokoupený a ten je tady taky boží. Zkoušel jsem ho vzít jednou i tady na tuhle linku, ale tady občas nějaký křižovatky jsou s ním tak těžký, že i tady s tím normálním kloubákem občas má člověk prostě problém. Tady musíme počkat na ty auta, protože se tam jak nedostaneme. My zastávku máme tady až za křižovatkou. Tak nebudu moc zrychlovat, abych využil těch baterek. A jak je teda potom, když se vybijou ty baterky, tak samozřejmě autobus jede jenom na ten motor spalovací. A je to hustý, že člověk může třeba v koloně popojíždět nebo k semaforu od zastávky, může prostě popojíždět jenom takhle na tu elektřinu. A dokud já to prostě nešlápnu jako pořádně, tak ten, jo, teďka jsem prošlápl plyn až na podlahu a ten autobus už nastartoval, no. A při nějaké rychlosti se vlastně přepne, i když já to mám nastartovaný, tak teďka zpomalím. Jo, a teďka pořád jede na elektřinu, ale ten motor vlastně funguje i jako generátor, takže teďka jako dobíjí baterky aj, když takhle jenom jedu. No ale když potom se dostanu na tu hranici, tak on se připojí ten motor. Nevím kolik teda, to může být asi fakt 20, 25 za hodinu. A od té doby už potom jedu normálně na motor spřažený s převodovkou. Akorát se mi teda zdá, že to řadí nějak jako pozdě, no, ale... Tak ono je to jako asi jedno, ale celá to řadí ve vysokých otáčkách. Moin. Moin. Co se stalo? Se nám to nějak nechtělo zavřít. A tady je to třeba dobrý. Tady prostě já takhle zrychlím, pustím plyn a jedu celou dobu na elektřinu. Tak, můžu si hezky nadjet prostě ke křižovatce, jo, a za křižovatkou na to šlápnu a připojí se mě spalovací motor. To je perfektní, jako jo, tady ten hybrid se mě fakt líbí. Moin. Trošku divný je takový ten přechod z toho elektrického režimu na ten spalovací motor, když se potom zapojí. Tak tady máme pěší zónu. Což u nás by se jelo 20 v pěší zóně, tak takhle pojedem. Jo, tam je trošku divný ten skok prostě z toho elektrického režimu, z té elektrické jízdy na tu jízdu se spalovacím motorem. Tam prostě jako i cukanec a je tam docela takový zpoždění, než se vlastně chytí ten pohon na ten spalovák, takže to je jediná taková divná věc, která by mohla prostě třeba někomu vadit, ale u autobusu to asi prostě moc neřeší lidi a hlavně myslím si, že řidiči, když se s tím naučí jako fungovat, tak to potom ta jízda může být tady jako hodně plynulá. Tak, tady je značka s tou zónou, takže my už jsme mimo zónu. Netuším, ale asi jo. Nikdo nechce nastoupit ani vystoupit, tak jdeme dál. A tady už teda vyjíždíme z té industriální nějaké zóny, nebo tam jsou vlastně ty doky, že jo? Takže už vyjíždíme z těch doků a jedeme tady už zase směrem jakoby víc do centra. Jediné, co jsem tak jako poznal takový mínus v tom Hamburku, tak jsem trošku přejel, tak ty AIčkový autobusy prostě se občas takhle seknou a nejedou. Ten už se tady nerozjede. Ten už tady prostě bude stát a stát. Třeba teďka byl ten přechod hodně plynulý. Jsme zrychlili do toho kopce, v průběhu toho zrychlování se nastartoval motor a pak to jenom přeskočilo na ten režim jízdy se spalovacím motorem. Super. Tady přichází taková nepříjemná odbočka doprava, u které jsem měl třeba, když jsem tady třeba ten Van Hool vytáhl, no tak to už. To byl asi největší problém tady, protože hned za tou křižovatkou máme zastávku. Takže se stočit tady na téhle křižovatce a ještě hned zajet na zastávku je tady docela oříšek. A teď ještě vidím, že nám tam stojí taxík. To je docela taky taková výjimečnost téhle mapy, bych řekl, protože a teďka odjíždí. Jo, oni tady občas můžou jen tak jako zastavit na zastávce nebo někde na chodníku, nebo u chodníku, tak občas tak jako zastaví a stojí tam, že jo, vyzvedávají třeba pasažéry, nebo dodávky tady zásobovací stojí občas a blikají výstražnýma blinkrama. To jako je hustý, že to dokázali udělat. A já teda doufám, že ten AIčkový autobus nám tam tu zastávku opustí. Jo, ten se rozjel, no ještě že tak. A tady je právě to, jak jsem mluvil o těch semaforech, kde to prostě občas trvá fakt dlouho, než padne zase zelená. Tady čekáme, jako máme jenom minutku zpoždění, my jsme to zase docela hezky nadjeli, ale teď už máme hezky zelenou. Jo, tady taky nemusím nikam spěchat, takže si tady hezky takhle najedu na zastávku. Hezky v elektrickém režimu. Halo? Halo. A tady už jedeme v tom hezkém centrum toho Hamburku. Fakt je to tady pěkný, plno objektů. Jo, je to takový živý to město. Chodci jsou teda statický model jenom. Občas tady jsou nějací normálně ty chodící animovaní chodci, ale většina to jsou jenom statický modely. Ale mě to třeba vůbec nevadí. Pořád to totiž vypadá tak jako živě to město díky tomu a přitom to není třeba tak náročný. Jo. Tak, teď upřímně nevím, ale asi jedem rovně, já to teda radši jenom zčeknu. No a prd, my jedeme doprava, hoši. No to by zas byl průser. To bych se tam zase někde otáčel a ježiši Kriste, no ještě, že jsem se podíval. Já totiž tady mám dveře, ale potřeboval bych tady také tu zastávkovou brzdu. Nevím, čím se dává. To jsou dveře. Já vlastně nikde nemám nabindovanou, no. To by se hodilo. Tak co, už by to tam mohlo padnout, ale... Tak bych měl taky určitě s Van Hoolem problém, kdyby tady někdo stál v tom odbočovacím pruhu proti mně. Jo, tady třeba stojí taxík, tam ho trošku nabořil, na blikačkách, takhle u chodníků. Hallo? Guten Tag. Guten Tag. Tak co, stihneme tu zelenou nebo ne? Stihneme, úplně krásně. Tady nám zrovna padla oranžová. A myslím si, že tady je taky docela dlouhá čekací doba. Tady vím, že, tady si to pamatuju, už tady teďka bude nějaký to nádraží, co to hlásilo. Jo, to je přestup na metro. A tam je jako hodně linek, na co tady cestující můžou přestoupit. A je to tam strašně moc pěkný. A to si tak uvědomuji, že už jsme tak jako v půlce, možná za půlkou cesty, takže už nám toho zase tak moc nezbývá. A tady jsem si musel vždycky s tím Van Hoolem takhle jako nadjet. Tady už je to samozřejmě jako v pohodě. Ale je tady v tom Hamburku hodně takových nepříjemných ostrůvků prostřed jako cesty, no, takže... Člověk si musí dávat bacha a dobře si nadjet. Tak, my máme zastávku tady, jo, máme. Fakt? Se musím natáhnout. Jo, máme. Tak to ještě není ta zastávka, o které jsem mluvil. A jezdí tady cyklisti teda, takže... A využívají hezky ty cyklopruhy, no. Takže na to člověk si tady taky musí dávat docela bacha, protože... Ty cyklopruhy jsou nalevo od zastávky, takže občas, když jsem tady vyjížděl z nějaké zastávky, tak jsem musel čekat strašně dlouho, než ten cyklista mě předjede. Ale je to zase takový specifikum tady té mapy, jako jo. Jo, tady ten cyklista třeba nejede zas tak rychle, oni jezdí různě rychle. Takže tady hezky takhle přejedeme do té zastávky. A můžeme hezky zastavit tady na zastávce. A myslím si, že jak budeme vyjíždět, tak bude nějak vedle nás. Moin. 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 Hallo. A on je ještě za náma, tak to ještě stihneme. No, jasně. Ty vole. Tak to není moc normální. Hele, tady jezdí taková nadzemka, tak to byl možná ten U-Bahn. Nebo ono to bude metro, ale zrovna tady v té části jezdí asi jako nadzemka, jako nadzemí, že jo, takže jo, tak to je pěkný. Myslel, že tady tohle je zastávka, ale není. Tak, tady zase chvilku čekat, ale máme docela dost plný autobus. Jo, oni nám tam mají takhle stojou. Tak to máme fakt hodně plno. No? Teda kolona k tomu semaforu je tady pěkná. Už tady máme zastávku. A ona ještě před tím semaforem, to je škoda. Tak, stihneme ještě zelenou krásně. A pokud se nemýlím, tak tady zabočujeme doprava. Opět musíme počkat na semaforu. To je prostě klasika tady na té mapě úplně. Klasika. A to je docela svižně. A už máme prostě 2 minuty zpoždění. Přes 2 minuty zpoždění. To je hustý. Opět červená, jak jinak. Ty vole. To bylo tak docela těsno. No, tak ještě cyklista má zelenou, jasně, všichni. Tak. Ještě tady zase můžeme zabrzdit, protože tady zase budeme čekat. Nevím jak dlouho, tady tak dlouho si myslím, že bychom nemuseli teoreticky čekat. Teď docela často takhle zrychluju z těch zastávek pod plným plynem a je to fakt takový plynulejší. No. Sice asi takhle zrychlovat bych úplně neměl. A my máme 3 minuty zpoždění, takže my si to můžeme dovolit. Tak, nikdo s náma nechce. Jaká je ta druhá linka? 6. Jo, tady je ještě vlastně kompletně řiditelná linka 6, která má konečnou zastávku tady kousek nalevo za řekou a to je taky hodně pěkná linka, tu si taky můžeme taky někdy zajet, klidně už i s tím Van Hoolem. Ten Van Hool bych semka někdy chtěl vzít. No. Tak a my dotáčíme tady doprava. Ale jak vidíte, tak už to tady začíná trošičku jako tak lagovat. Fakt jako ta mapa jako je docela dobře optimalizovaná, ale je tady toho prostě hodně. Je tady hrozně objektů, kvalitní textury prostě na těch budovách a tak. Všude chodník je hezký, že jo. Cyklisti tady jezdí, plno semaforů, jo. Jako fakt jako je tady strašně moc toho, co člověk prostě jako vidí a co je tady jako pěkný, takže ono je logický, že to bude prostě trošku sekat, no. Jo, za náma jede starý man. Podíváme. A to je nějaký. To je nějaký tady speciální, nějaký shuttle. To byl nějaký. To byla nějaká. Po památkách jako projížďka nebo něco takového. Nějaká vyhlídková jízda. Tady teďka vyjíždíme do takové firemní zóny. Tady je plno takových jako moderních výškových budov a kancelářských budov. Takže taková komerční zóna tady. Tak a už jenom dvě zastávky a máme to. Tady je taky nějaký přístav. Tak, tady musíme dát přednost. Tam úplně nádherná výletní loď. Pocit, že jsme měli zastávku tady. Nejsem si jistý. Jo. Tak ale počkat, teďka se musím teda podívat, protože si myslím, že my tam pojedeme někam doleva. Ne, že si to myslím, já to vím, ale já se ještě tak podívám potom, ale někam tam pojedeme doleva. Protože ta konečná, tady není konečná jako nějaká smyčka a tady se objíždí takový blok. A zůstane se tam stát vlastně na jedné ulici. Jak tady taky takový trošku problémovější odbočení, bych řekl, doprava pro autobus. Mám pocit, že tady musíme doleva, jo. Tady jedeme doleva. I když teda bychom neměli, ale vlastně měli, tady je přikázaný směr rovně, ale pro autobus je to teda dovolený. Je tam mimo MHD. A už nám začínají bělat textury. No tak ještě, že až na koncu videa. A přitom mám ten 4 GB patch, který se dá stáhnout na OMSI. Ale prostě ten Hamburg je... Je to prostě Hamburg, no. Tak, naše předposlední zastávka. A příští zastávka už bude naše konečná. Tak, tady se určitě dáme doprava. To vypadá úplně... To je škoda, no. Když se prostě tohle děje. Kdybyste někdo měl nějaký nápad, jak tohle vyřešit, tak bych byl rád. Protože tohle je... Na to video je to takový blbý, kdy se to stane. A tenkrát jsem právě už natáčel ten video s Van Hoolem tady právě na Hamburku. A... Najednou se to spravilo. OK, tak dobře. Jsem rád, že jsem to, že jsem zase klasicky nechytl nějaký rage quit. Jsem to prostě nerage quitnul, protože fakt jako jsem nechytl ta rage a nekvidl jsem to. Ale fakt občas už jsem tak vyraplil a prostě jsem to vypnul. Už jsem jednou natáčel to video s Van Hoolem, prostě krásný video, myslím, že, že by to bylo povedený. Na tu základní linku, nejdelší, která je tady na téhle mapě, ještě nevím jaká, tam 112, nechci kecat. To je jiný číslo, ale to je, na tom pěkně se jde. Ale už jsem to natáčel, no a po 5 minutách, co jsem jel, tak všude bílé baráky kolem mě, bílý autobus a všechno. Říkám, jo, tak dobrý, jo. Takže jsem se prostě naštval, tak jsem to video celý vypl a nedotočil jsem to, pak jsem se na to vykašlal po druhé, protože to tak prostě je. Ale jako dělá mě to jenom na tom Hamburku, no. A jak říkám, to je prostě tou rozsáhlostí té mapy, no. Tady, že jo, ten autobus, to je ten autobus mimochodem, který jsme viděli pár minut zpátky, tak teďka už najednou tady jezdí bílej. Asi někde sněžil. Tak, budeme se držet v pravým. Doufám, že nám tam teď neskočí oranžová, ale vypadá to, jsme to stihli. No, tady začínají bělat auta, tam je nějaká bílá, to bude asi zastávka. Před náma je taky bílý autobus, který tam stojí na konečné. Tu tady cyklista docela valí. To neubrzdím, sorry. No, to je naše konečná zastávka. Už nám zjela i obrazovka, no tak to je nejlepší čas tohle skončit. Počkáme, až všichni vystoupí. Můžeme zatím takhle vypnout autobus. Zavřou se nám dveře. Před náma ještě navíc teda ten autobus, on má jet, ale on jenom túruje a neodjede, to je zase to staknutý ajíčko. No, má to docela dost chyb tady ta mapka, ale jako mně se ta mapka líbí, takže pořád jí nějak tak dávám šanci, ale je pěkně zpracovaná, pěkný funkce, všechno, ale bohužel občas, jak vidíte, tady ty textury, nebo že se najednou stakne AIčko, no, úplně nesmyslně, no, co už. Tak jo, takže to by bylo z tohohle videa všechno, já doufám, že se vám video líbilo a pokud ano, zanechte like a pro další videa dejte odběr. Takže já se s vámi loučím a u dalšího videa zase ahoj.